trenére, v prvním kole domácí zápas, porážka 1-4. Už jsme tady s kolegou Doleželem z Litoměřic rozebírali to utkání. Co podle vás dnes rozhodlo? Tak já si myslím, že rozhodli samozřejmě přesilovky, které jsme dostali 2 nebo 3 góly. Ale samozřejmě rozhodlo i střední pásmo, protože na středním pásmu se snažíme furt pracovat, ale neustále tam ztrácíme kotouče, nehrajeme jednoduše. Pokud je to přehuštěný, tam se to musí hrát na jednu nahrávku, dostávat to lehce do třetině. Pokud máme šanci okamžitě jít napadat, pokud ne, tak se stáhnout. Prostě tam děláme hodně chyb. Co se týče první třetiny, tam to bylo slušný, dali jsme i gól. Druhá třetina jsme od toho upustili a ve třetí třetině po individuálních chybách zbytečně góly. Právě v první třetině to připadalo, že jste Litoměřice celkem přehrávali. Nedalo se tam vytěžit víc, jak jedna branka? No tak vytěžit se dá vždycky víc, jako šance tam byly, ale to prostě stav byl 1-0, což je dobrý. Samozřejmě mělo se v tom pokračovat dál, tam zase došlo k zbytečným vyloučením v útočním ve středním pásmu. To se prostě nesmí stávat, tím zase dáváme soupeře vždycky na koně a já si myslím, že to taky hodně rozhodlo. Už jste měli s vyloučeními problémy v přípravě, na mátku zmíním přípravné utkání za Vířovem. Jak tenhle problém řešit? Co hráčům říkat? No tak ono nejde to říkat do nekonečna, že říká se to, no tak já nevím, jestli nějaký finanční postihy nebo to, no prostě tohle se stávat nemůže, prostě ten každý hráč je zodpovědný za sebe, za tým a prostě nemůže dělat fauly ve středním pásmu a útočním. Samozřejmě může se to jednou stát, ale ne opakovaně, to prostě neexistuje. Vás čeká nyní poměrně těžký los, ve středu zajíždíte do Jihlavy, v sobotu hostíte Třebíč. Tak určitě musíme se připravit na každý utkání, teď se připravit na Jihlavu, pak na Třebíč, že jdeme zápas od zápasu a samozřejmě budeme se snažit s tím něco udělat a samozřejmě vyhrát. Vím, že to jsou všechno klišé, že první zápas určitě pomůže vyhraný do nové sezóny, prostě ho aktuálně prohrál, asi se svět nezboří, jak situaci zase dál řešit, určitě z toho nedělat nějaké závěry a pracovat dál. No tak závěry se z toho musí udělat, musíme si pustit video, pokud ho dostaneme, tak samozřejmě si to musíme rozebrat, poukázat na ty chyby a pracovat na dalších věcech. Prostě jako prohrát můžeš, ale samozřejmě rozebírat se ty utkání musí. A poslední otázka, v sobotu tým posílil Lubomír Kovařík a Zdeněk Kubica, co říct na jejich adresu? Já bych nehodnotil hráče, já to nerad dělám, já spíš hodnotím vždycky mužstvo jako celek, nicméně si myslím, že do mužstva zapadli a budou se určitě zlepšovat, protože byli tady krátce, to sehrání nebylo dlouhý a doufám, že půjdou nahoru. Tak, Patrik, díky, ať se daří. Děkuji.